Několik dní před Vánoci se do Kbel dostalo betlémské světlo. Přivezli ho kbelští skauti SSV a 22. prosince ho rozdávali na kbelské radnici. V letošním roce již probíhá druhá akce rozdávání betlémského světla, kterou pořádáme zde na úřadě městské části Praha 19 ve Kbelích. Toto betlémské světlo nám přivezli naši skauti. Betlémské světlo se tradičně vozí z města Betléma. Tuto tradici oživili skauti, kteří jej tradičně přiváží do Vídně a z Vídně různé skautské organizace si světlo přiváží do republiky, do Polska a tak dále. Druhá kbelská skautská organizace, rodinný oddíl Poljana, světlo předával přímo na Štědrý den za tunelem v centrálním parku. Akci tradičně spojili s krmením zvířátek. Letos se opravdu sešlo spoustu lidí, kamarádů i z našich rodin. Každý si tady vybere nějaký stromeček a vyzdobí si ho tím, co přinese mrkve, jablíčka, slunečnice, makovice nebo i lojové koule. Jsem ráda, že skauti takovýhle aktivity iniciujou. Jsem z lesní školky Cestička a jsme hrozně rádi, že kbely jsou takhle nakloněný přírodě. Do Česka začali světlo z Betléma skauti vozit hned po pádu komunismu v prosinci roku 1989. I letos pro něj do Vídně jeli skauti z Brna, kteří ho pak svým kolegům z jiných měst předali v Praze na hlavním nádraží.